Zdravím vás u dalšího nového videa po opravdu velmi, velmi dlouhé době. V dnešním videu vám ukážu, jak můžete v Arch Linuxu a obecně všech Archbase distribucích používat Pacman na opravdu skvělé úrovni a tu vaši distribuci oblíbenou si je nerozbijete po asi půl roku až roku používání. Je zde hromadu příkazů, které jsou nutné a pak další skupina příkazů, které jsou užitečné a většina lidí už je nezná a dá se říct, že když je nezná, tak si zároveň velmi komplikují život. A to přece nechceme. My chceme Arch Linux používat s lehkostí, pohodlností a aby nám všechno fungovalo a mohli jsme všude psat BTV use Arch a nebylo to jenom, že ho používáme a ani nevíme, co děláme, takže pojďme se na to kouknout. Začneme úplně základním příkazem. Mnozí z vás ho jistě už dávno znají. Sudo, pacman, pomečka. Siu, do S, prosím, velké. Ano, je to opravdu důležité. Co tento příkaz dělá? Jak můžete vidět, zprostředkovává nám aktualizaci celé distribuce a zároveň ji udržuje v chodu. Tím se dostávám k mému prvnímu typu ohledně tohoto příkazu. nenechávejte Arch Linux příliš zastarávat. Aktualizujte ho tak moc, jak jen to je možné jedenkrát týdně, ba dokonce několikrát denně. Čím více těch balíků máte, tím více ten Arch na aktualizace náročný. Já osobně to dělám jedenkrát denně, někdy dvakrát denně, záleží jestli čekám na nějakou novou věc nebo ne. Můj další tip, a možná, že to je ještě důležitější než ten první, je čtěte, co ten terminál vám říká, jaké informace vám poskytuje. Občas se může stát, že se některé konfigurace nebo závislosti mění a ten terminál vás během aktualizace o tom informuje. Zpětně si to klidně můžete přečíst. Takže pokud je zde nějaká. Změna, tak si to určitě přečtěte, ať minimálně aspoň tušíte po restartu nebo další den nebo někdy v budoucnu, čím by asi tak mohl být nějaký problém nebo věc, která se najednou děje a předtím se nedělá. Takže já tu teď schrnu. Dva základní typy, co se týká aktualizování. Nenechávejte ARClux příliš zastarávat, aktualizujte jak můžete. Ten druhý typ slepě nemačkejte ano a neprocházejte aktualizace jako střela. Čtěte si, co vám ten terminál, prosím, říká. Vyhnete se velkému množství problémů nebo minimálně osobnímu zmatku, když se budete divit, že nevíte, proč něco funguje tak, jak najednou funguje. Nyní vám ukážu, jak pomocí Pacmanu můžete instalovat do Arch Linuxu software, přesněji balíky. Napíšu proto jednoduchý příkaz sudo pacman pomlčka velké S a teď už je na mě, co chci nainstalovat, jaký balík chci nainstalovat. Řekněme, že já chci nainstalovat GIMP. Pacman zjistil, že GIMP jako balík už v Arch mám, takže mi nabídli zároveň jeho přeinstalaci. Kdybych ho tam neměl, tak mi nabídne instalaci a já zmáčknu klávesu A jako ano, pokud to máte v angličtině, tak Y jako yes. Já to momentálně nechci, takže stisknu N jako ne. Pokud chcete, aby Pacman přeskakoval balíky, které už máte nainstalované, můžete to udělat následujícím způsobem. sudo pacman pomlčka velké S, dvě pomlčky, needed a napíšu znovu GIMP. Co se momentálně stalo? Pacman zjistil, že GIMP už je v Arch Linuxu nainstalovaný a také aktuální a není důvod ho tedy instalovat znovu, takže ho přeskočil. Ani ho nestahuje, ani ho ne... Ani ho nestahuje, ani ho neinstaluje, prostě nic se neděje, jen ten balík přeskočí. Já tohle toto osobně využívám, když například mám 10, 20 a více balíků jako závislostí a já nevím, které z těch závislostí já už mám nainstalované a které ne. Proto přidávám tenhle tento příkaz a ten mi prostě umožní, že pokud nějakých 5, 10 nebo 15 těch balíků už mám, tak je přeskočí a nainstaluje jenom ten zbytek. Celý proces instalace to potom urychluje a zároveň, protože mám SSD, nedělám nadměrné zápisy právě na moje SSD. To by bylo k instalování softwaru a balíků pomocí Pacmanu. Pojďme se podívat na další příkaz. Momentálně vám ukážu, jak se balíky odstraňují. Předtím jsem hovořil o instalaci, tak teď vám ukážu od instalaci. Je na to opět velmi jednoduchý příkaz. sudo pacman pomlčka velké R a můžu zde napsat jakýkoliv balík, například GIMP. Napíšu rutovské heslo. Pacman se nás zeptá, jestli to opravdu chceme udělat. Já momentálně dám, že ne. A teď vám ukážu něco, co už zná o dost menší procento uživatelů než obvykle. Tento příkaz se nepatrně vylepšit. Sudo pac pomlčka velké R a daný balík odstraňuje jeden, jenom ten balík. Ale po tom balíku vám zůstanou závislosti, které dál takzvaně vyhnívají v tom Arch Linuxu a nemusí být žádným jiným balíkem použity. Jak si těchto závislostí zbavit? Naprosto jednoduše. Napíšete sudo pacman pomlčka velké R a přidáte malé Sko a daný balík. Co to udělá? udělá to to, že to odstraní ten balík a všechny závislosti toho balíku, které nejsou použity žádným jiným balíkem. To znamená, že všechno, co s tím balíkem bylo dodatečně nainstalováno a nepotřebuje to žádný jiný balík, to je prostě odstraněno. Ten příkaz se ještě o trochu vylepšit, lze tam přidat malé n, tedy sudo pacman pomlčka r, přesněji velké R, malé S a malé N, a toto malé N udělá to, že předejde vytváření zálohovacích souborů a konfigů v případě, že byste ten balík chtěli nějakým způsobem dostat zpátky. Já pokud odinstalovávám nějaký balík, že už ho v tom operačním systému, tedy v tom Linuxu nechci, tak ho chci mít pryč úplně se vším všudy. Chci Chci, aby to bylo, jako kdyby v tom Arch nikdy nebyl. Takže většinou na odinstalaci balíků používám tento příkaz. sudo pacman pomlčka velké r malé s malé n. Odstraním tím balík a všechno, co je s ním spojeno a není to dále potřeba. Většina lidí používá sudo pacman pomlčka r. No a pak to dopadá tak, že mají ve svém Arch bordel a hromadí se mu tam takzvaní sirotci. Ano, Takhle zní český překlad eh, tom, těch balíků, kteří, které jsou dále k ničemu. To by bylo všechno k odstraňování balíků, a půjdeme se podívat na další příkazy, které jsou ještě více pokročilé a můžu osobně říct zajímavé, a ty už činí ArchNux opravdu zajímavý na své používání. Pojďme se na ně kouknout. Dříve nebo později si budete potřebovat nějaký balík vyhledat. Nebudete si pamatovat celý název a potřebujete celý název písmenko po písmenku, abyste ten daný balík mohli nainstalovat. A hodně lidí dělá to, že otevře prohlížeč, teď jde na ArchViki, teď si tady dá Packages a teď tady napíše například Kat něco. Dobře, já mám zapnutý Capslock. At. A ty to tady najde hromadu balíků. A co s tím? Teď se v tom pokouší najít ten daný balík, který chcou. Ne. Takhle to nedělejte. To je neefektivní a pokud nebudete mít dispozici prohlížeč, tak budete na hraní a neporadíte si. Já vám ukážu, jak si poradit bez prohlížeče, jenom s terminálem. Takže vezmete terminál, napíšete pacman pomlčka Velké S a malé S. Ano, není tam potřeba sudo, běží to pod normálním uživatelem, nepotřebuje to root práva. A teď tady napíšete začátek názvu toho balíku, jak asi tušíte, že se jmenuje. A stisknete Enter. A bum! Najednou máte v terminálu seznam všech balíků, co máte v repozitářích, ve všech repozitářích, které máte přidané v konfigu. A můžete zde vidět hned na začátku název nejvíce podobného balíku, který jste tady zadali. Takže momentálně stačí, když, si, když se podíváte na název toho balíku, napíšete sudo pacman s a napíšete gate a následně ho můžete nainstalovat. Pokud jste líní přepisovat to celé, jméno toho balíku, no tak si prostě kliknete takhle na, daný repo, na celý repozitář s tím balíkem, skopirujete ho pomocí Ctrl Alt C a takhle ho sem vložíte. Nyní napíšete rootovské heslo a můžete balík nainstalovat. Takže pokud máte celou řadu balíků k instalaci, tak prostě takhle si jednoduše dáte sudo pacman pomlčka s, teď si dáte takhle jeden, Teď řeknete, že teď k tomu chcete, řekněme, ještě tady tento, tak si jim dáte tento. Teď si řeknete, že tady chcete ještě, co já vím, tady toto. Tak to sem takhle dáte. Teď co já vím, teď si řeknete, že chcete ještě k tomu přidat tady toto, tak to sem dáte a následně takhle můžete všechny balíky nainstalovat. Mně se to teď ptá, jestli to chci nainstalovat, já dávám, že ne. Takže já to schrnu, co jsem teď vlastně udělal. Vyhledávat v repozitářích můžete pomocí příkazu Pacman, pomlčka, velké S, malé S a začáteční název toho programu a ono to najde všechno podobné. Takže takovýmhle způsobem můžete vyhledávat v repozitářích bez toho, aniž, by, aniž byste otevírali nějaký prohlížeč. Avšak je zde mnoho dalších zajímavých a velmi cool příkazů, které můžete použít pojďme se podívat na další. Před momentem jsem vám ukázal, jak můžete vyhledávat balíky v Arch Linuxu jenom za pomocí terminálu a Pacmanu. To stejně vám teď ukážu lokálně, tedy jak si vyhledat balíky lokálně, které mám nainstalované ve svém počítači jenom za pomocí terminálu a Pacmanu. Slouží k tomu velmi podobný příkaz s jednou změnou. Doslova jedno jediný písmenko se tam změní. Ten příkaz je následující: Pacman, pomlčka, velké Q, malé s, a napíšu zde například Kate. A nyní vidíte, že, nám, že mi to ukazuje repozitář lokál, tedy že to je v mém notebooku, tedy můj lokální repozitář, tedy že je to v něm nainstalované, a i jméno daného softwaru a to, co k němu je přidružené, co s ním souvisí. Takže tímhle tímto způsobem můžu vyhledávat balíky, které mám nainstalované to je všechno k tomuto příkazu, půjdeme se podívat na další. Před chvílí jsem vám ukázal, jak si můžete vyhledat celé hejno balíků ze vzdálených Arch Linux repozitářů nebo z lokálního repozitáře, tedy to, co máte nainstalované ve vašem notebooku. No a co když si chcete najít nějaký konkrétní balík a k němu všechny detailní informace, které jen mohou být. Použijete k tomu následující příkaz. Pacman pomlčka, velké S, malé I a daný balík, například Kate. A nyní zde můžete vidět opravdu vyčerpávající informace ke Kateu. Pokud je ten program ve více repozitářích, tak ho zde prostě uvidíte dvakrát. Jednou z repozitáře Cache o SV3 u mě a po druhé repozitář Extra. Mě nejčastěji zajímají volitelné závislosti, protože Tyto volitelné závislosti jsou nějaké dodatečné balíky, které nejsou nutné pro běh a správnou funkci toho programu, ale můžou nějakým způsobem rozšířit funkcionalitu daného programu. Já mám například oblíbený Markdown part, tedy že Kate bude umět syntaxi Markdownu a já můžu v Kate velmi pohodlně psat Markdown, který mimochodem využívám na své poznámky a celou hromadu jiných dokumentů. Takže. Vraťme se zpátky k vyhledávání e, detailních informací o jednom konkrétním balíku. Uděláte to pomocí Pacman, pomlčka S, malé I a daný balík. To je pro tento příkaz všechno, půjdeme se podívat na další příkaz. U vyhledávání balíku ještě nějakou chvíli zůstaneme. Existují v Arch Linuxu takzvané grupy balíku. A grupa je něco, čím je popsaná nějaká skupina balíků a pokud tedy nainstalujete, nebo spíš řeknete Pacmanu, ať nainstaluje danou grupu za pomocí názvu, tak nainstaluje celou hromadu balíků jako nějaký velký bundle a pack. Ukážeme si to následovně. Například pokud já napíšu sudo pacman pomlčka s plasma a teď zadám rootovské heslo, tak mi to nabídne nainstalovat velkou hromadu balíků, které jsou související a spojeny s plazmou. Tedy, že tyto balíky jsou ve skupině plazma. A jak si můžu trošku chytřejším způsobem zobrazit, že tyhle tyto balíky jsou obsaženy ve skupině plazma, nebo spíš, jaké balíky obsahuje skupina plazma, tedy grupa plazma. Napíšu Pacman pomlčka, velké S, malé G a teď napíšu například plazma. A teď mi to vyristuje kompletně všechny balíky, které jsou obsažené v plazmě. Například můžu být interesovaný nebo zvědavý, jaké balíky jsou v grupě gnome. Tak napíšu Pacman, pomlčka, velké S, malé G, gnome. A opět mi to vypíše všechny balíky, které obsahuje grupa gnome. Můžete si všimnout, že pokud já například vyhledávám nějaké balíky, tak tyhle tyto grupy jsou v, v závorce takhle modře zde vypsané. To znamená, že tento balík je, je ve skupině... KDE Applications a KDE Utilities. To znamená, že já můžu vzít takhle KDE Utilities, napsat Pacman pomlčka S, malé g, a dám KDE Utilities. Opět mi to vypíše všechny utility, které KDE obsahuje. A můžu si takto vybrat, jaké grupy balíků, nebo spíš jaké grupy chci nainstalovat a tím tedy celé hromady balíků, nebo si můžu jenom čerpikovat jednotlivé balíky. Toto je takový, může to být urychlený způsob instalace e, balíků. Takže grupy jednotlivých balíků můžete vyhledat za pomocí Pacman, pomlčka velké S, malé G. Půjdeme se podívat na další příkaz. Nyní něco k udržbě Arch Linuxu za pomocí Pacmanu, a terminálu. Průběžně časem vám v Arch Linuxu budou vznikat tzv. syrotci, neboli syrotčí balíky. Co to jsou syrotci? Sirotci jsou vlastně závislosti, které nemají jakékoliv použití. To znamená, že dřív tyto závislosti byly nutné pro běh nějakého programu a ten program například byl odstraněn nebo se nějak změnil, či začal používat nějakou jinou závislost a ta závislost předtím už je k ničemu. Tak to můžou vznikat celé hejna a obří seznamy závislostí, které jen tak ve vašem počítači vyhnívají a zároveň celý Arch Linux pomalují. Proto je dobré je najít a pak odstranit. Jak je najít, to vám ukážu nyní. Pacman, pomlčka velké Q, malé D, malé T. Tento příkaz vám najde všechny syrotky neboli siročí balíky. Já zde žádné nemám, proto mi to žádné siročí balíky neboli syrotky nenašlo. Schválně, Podělte se v komentářích, kolik sirotků nebo syrotčích balíků vám to našlo a jestli vůbec nějaké. Já věřím, že spoustu z vás takovýchhle balíků zde má nemalé množství, ale to uvidíme v komentářích. Každopádně, pojďme se podívat na další příkaz. Na závěr vám ukážu příkaz, který je poněkud nebezpečný, ale zároveň velmi užitečný, zejména když se do Arch Linux repozitářu dostane něco, co tam nepatří a vy to stáhnete a následně nainstalujete. Potom je potřeba daného balíku nebo špatné závislosti se zbavit, avšak normálně může Pac-Man bránit odstranění některých nutných balíků, protože tím jednoduše rozbíjíte závislosti. Na to je následující příkaz sudo pacman pomlčka R, D, D. Nezapomeňte to R -ko velké. Tento příkaz doslova hodí na jakýkoliv balík atomovku a ten balík je odstraněn z vašeho Arch Linuxu ze jakýchkoliv okolností. Pacman se vás prostě na nic neptá a ten balík odstraní. Já to používám, když například stáhnu nějakou testovací aktualizaci, daná závislost je špatná, něco rozbíjí a zároveň je nemožné i normálně odstranit, že například při použití příkazu sudo pacman pomlčka r se brání a nelze ji odstranit, že pacman mi říká, hej, jedná se o vyžadovanou závislost, nemůžeš to odstranit a zároveň ta závislost je špatná, to je přesně moment, kdy si říkám, hej, OK, jdu na, tebe hodit a, na tebe hodit atomovku pomocí tohoto příkazu. Já doufám, že se vám moje video líbilo, chci vám poděkovat za zhlédnutí, případně pokud to bude možné, dejte like nebo odběr, ať se to video dostane k více lidem a méně lidí si pak rozbíjí Archinux, případně si s Archinuxem vědí sami poradit. Případně mi do komentářů můžete hodit jakoukoliv otázku nebo něco, co vás zajímá. U dalšího videa. Čau.